aby je z Říha. Tady je v matečnici. Má krásnou modrou barvu. Tady je další smrček, který jsem našel v lokalitě Moravský kras. Tak jsem ho podle toho pojmenoval Pizza Abies Moravský kras. Je to vlastně severně tady kousek od Brna, lokalita, kde jsou krasové útvary, hodně jeskyní, propast macocha. Tak podle toho jsem pojmenoval Moravský kras. 3-4letý Pizza Abies Tejny. Vypadá, že bude velmi stěsnaný. Abies Zita, jeden z nejhezčích čarovinníků. A tady máme velmi pěkný Pizza Abies Krásnolipský. Nález, myslím si, že je to Jirky Trojana. Pizzeria Orientalis, Zdeněk Novák, čarovník nalezený Martinem Novákem na jeho soukromé zahradě. Tady máme další Pizza Orientalis Eja. Je to nález kamaráda Franty Borovce na jeho soukromé zahradě Čarovejník.